Tak a teď už je ve studiu kolega Jan Zika, to znamená jedno jediné, nabídneme vám přehled zahraničního tisku. Honzo, dobrý den. Dobrý den. Ještě včera to vypadalo odpoledne, že hlavním tématem dnešních zahraničních deníků bude zatčení pravé ruky Ruperta Murdocha, Rebeky Brooksové, ale v podvečer přišlo jiné téma, i když s tím velmi související. Tak přesně tak, a je to to odstoupení šéfa Scotland Yardu. Paula Stephensona, nebo šéfa také Metropolitní policie, jinými slovy, to zvítězilo nakonec na titulních stranách snad všech deníků těch hlavních v Británii. Hlavní důvod, který on sám uvedl pro to své odstoupení, je tedy to napojení na Neila Wallisa, když on řekl, že to bylo vlastně nepřímé, protože on sám neměl přímou zodpovědnost, on sám přímo ho tedy do té funkce PR zástupce nezvolil a zároveň také řekl, že v té době neexistovaly žádné důvody, žádná podezřelá fakta, která by indikovala, že Neil Wallis v té době byl nepravým člověkem pro výkon téhleté pozice. No a zároveň také řekl, že ta jeho osobní integrita zůstává nedotčena, ale to je právě otázkou, protože teď se zároveň ukazuje, že také ten bývalý šéf Scotland Yardu teď už tedy vlastně užíval výhod zdarma jednoho hotelu, který byl také napojen na Neila Wallise, protože Neil Wallis právě i pro toto zařízení dělal nějaké PR aktivity nebo prováděl za úplatu PR aktivity, takže se teprve ukáže, jestli to jeho odstoupení je známkou vysokých etických standardů, anebo jestli také šéf policie věděl víc. Aspoň to takhle interpretuje The Daily Telegraph. Teď pojďme k jinému britskému listu. The Independent píše, že britský premiér David Cameron prohlásil, že rozhodnutí šéfa Scotland Yardu chápe, v podstatě ho i respektuje. Nejdůležitější teď je, aby to všechno dospělo jaksi ke zdárnému konci, k vyšetření, ale úplně klidně přitom nepůsobil. Tak já myslím, že David Cameron ten má ke klidu teď opravdu daleko. Všímá si toho také politický komentátor Independentu Andrew Grice. David Cameron podle něj si po 15 měsících konečně naplno uvědomuje, jak je to vlastně těžké být v úřadu a zároveň nemít kontrolu nad událostmi, které se dějí. A vlastně to zatčení Brooksové, také potom odstoupení Stephensona, totiž vlastně celou tu aféru přibližují nejen blíž k News Corpu v Americe, ale také blíž k Downing Street, takže teď to dokonce vypadá, že existuje možná trochu dvojí standard, protože na jedné straně šéf policie odstupuje kvůli údajnému napojení, ale vlastně ne úplně přímému na člověka, který byl angažován v News of the World a možná také v celé té kauze, ale zároveň premiér neodstupuje, ani není, zdá se, nějak znepokojen, navenek tedy a otřesen tím, že vlastně to byl on, který najal člověka, který v News of the World měl vyšší pozici a dokonce vlastně dvakrát, když to spočítáme, zaměstnal mnohem kontroverznějšího, tedy Andyho Kaulstona. A to je samozřejmě teď velký otazník, no a zároveň také připomíná tento komentátor, že se s Brooksovou několikrát sešel, že dokonce těch 620 kontaktů se zástupcí News Corpu měl od svého zvolení, takže to také mu asi na klidu nepřidává. No a ten příběh Rebeky Brooksové, ten zapadl, nebo ho některé noviny rozebírají dál? Některé noviny ho rozebírají, dokonce bych řekl, že i většina, když se podíváme třeba na Guardian, tak ten třeba zmiňuje možná to, co tak nebylo úplně zjevné, a to je, že vlastně Brooksová nečekala, že se stane tu desátou zatčenou, teď už tedy propuštěnou na kauci po tom 12-hodinovém výslechu, a to tedy pro podezření z odposlechů, ale hlavně možná, co je více akcentováno, pro podezření z té korupce, a podle vyjádření tedy svého PR zástupce chce i nadále vlastně očistit svoje jméno. No ale Rebeka Brooksová mimochodem byla začena už jednou, v roce 2005 to bylo, jak jsem se také dozvěděl. Tehdy to bylo úplně v jiné souvislosti za údajné napadení svého tehdejšího manžela. A tam tehdy Rupert Murdoch velice vyjadřoval svou podporu, dokonce jí poslal, když byla propuštěna, kostýmek, aby se hned mohla zapojit do práce, a ona jaksi hned přišla s tím, že pokračuje běžná redakční porada. V té době ale na tom byla o něco lépe, protože kontrolovala, co se bude psát v celonárodním velmi čteném deníku. Dnes je ta její situace trochu odlišná. Další článek máme fyzicky tady ve studiu. Jde o lesní požáry na předměstí Jeruzaléma. Přesně tak, a také vlastně ukazuje vůbec, jestli to máme teď tu
hlavní fotografie tady už je na titulní straně. Podle toho předběžného vyšetřování za ten požár mohou žháři. Požár totiž začal současně na 4 místech v lese, mimochodem stovky návštěvníků, jednak toho muzea holokaustu, ale také toho denního ekologického centra, které bylo přímo v lese, muselo být evakuováno. A požár se naštěstí tedy podařilo včera večer kolem 8 hodiny večerní uhasit. Přesto to vyšetřování dále pokračuje a ještě asi se ukáží některá další podezřelá fakta. Tak k dalšímu, co napsali zahraniční noviny, se doufáme ještě dnes dostaneme v dopoledním studiu ČT24. Děkuji Janu Zikovi. Honzo, díky, nashledanou. Já také děkuji. 9 hodin 30 minut jsou na řadě další zprávy.